Ahojky, pokud mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, že jsem si zlomila nehet a rozhodla jsem se právě při této příležitosti konečně vyzkoušet fiber vlákna, kterými jsem si nehet tedy prodloužila. A dneska vám ukážu takový můj první pokus, jak jsem se o to snažila. Tak tady můžete vidět tedy můj ulomený nehet, všechno jsou moje přírodní nehty, ale mám je potažený silnější vrstvou gel laku. Jak můžete vidět, začínám tedy klasickou úpravou nehtu před jakoukoliv aplikací jakéhokoliv materiálu. A jelikož na nehtu mám ještě zbytky právě gel laku, neodstraňovala jsem to úplně, tak jsem si vzala hrubší pilník, spilovala teda, zbrousila povrch a taky samozřejmě upravím tvar. Ten povrch nehtu přírodního prosím pilujte velmi opatrně, pokud na tom nehtu nemáte žádný jiný materiál, abyste si ho samozřejmě nezničili. Dále musíme nehet pořádně očistit, hlavně odmastit. Dalším krokem je tentokrát primer, protože čím delší nehty mám, tím víc se mi dělají odchlipy, takže měním možná trošičku názor a zkouším to právě s primerem. No a jako základ nehtů budu používat tuhle tu bázi od Nanny Niles. Nanesu tenkou vrstvičku, jelikož je tahle báze celkem dost hustá, na což nejsem zvyklá, tak se mi s tím úplně na poprvé nepracovalo moc dobře, ale je to jenom o zvyku. Zapeču samozřejmě 30 vteřin, jak jsem zvyklá. No a teď už jdeme na ty fiber vlákna. Já jsem si vzala takovejhle váleček, můžete použít cokoliv, abych si ty fiber vlákna tak jakože rozválela do placky, protože viděla jsem to teda u někoho jiného na Instagramu, že si to takhle předem předpřipravil, místo toho, aby se s tím právě patlal na nehtu a rovnal to do toho tvaru až na tom nehtu, což jsem si říkala, že by byla zbytečná patlanice a rozhodně jsem o to nestála, tak jsem si to připravila předem. V dalším kroku nanesu tenkou vrstvu opět základu, base coatu, a na to přiložím ty fiber vlákna. Vezmu si pomerančové dřívko a ty fiber vlákna na tom nehtu pořádně rozprostřu, prostě okopíruju ten tvar toho nehtu a hezky to prostě na ten nehet připlácnu, aby to nikde nevyčnívalo, aby se to neodchlipovalo a kopírovalo to ten váš tvar nehtu. Je opravdu důležité, abyste ty fiber vlákna pořádně rozprostřeli, pořád pracuju na tom nezapečeném, na té nezapečené vrstvě base coatu, pořád si s tím hraju a až budu teprve spokojená, tak to zapeču, ale já jsem ještě z vrchu přidávala právě jednu vrstvičku toho base coatu, abych to tak jako spevnila i z toho vrchu, aby se tam udělala prostě taková hezká vrstva. Stále si s tím hraju a to i díky té husté bázi, protože nikam nestejká, takže je tam prostě čas na to hraní. Ještě to trošičku upravím tím pomerančovým dřívkem a zapeču. Tentokrát zapeču 60 vteřin, protože už tam mám silnější vrstvu, tak aby se to hezky vytvrdilo. A v dalším kroku budu pokračovat a nanášet ten base coat i na ty vlákna do délky. Nejdřív nanesu z vrchní vrstvy a pak i ze spodní. Takhle to vypadá, jak jsem to nanesla do délek před zapečením a trošičku si připravím ten tvar toho nehtu, aby byl takový trošičku jako do toho C-čka v té délce, aby to nebyla placka, a zapeču opět 30 vteřin, protože to není taková vrstva. Tady jsem měla takový pokus o pinčování, nebo jak tomu říct, každopádně, aby ten nehet nebyl placatý, tak je potřeba ho nějakým způsobem tvarovat, každopádně mě to moc nešlo, tak jsem to sem zatím moc nedávala, úplně s tím ještě neumím. V dalším kroku jsem zkrátila ty vlákna, které už tam vlastně nepotřebuju, a teď budu nanášet base coat i ze spodu toho nehtu, ze spodku těch vláken, aby jsme je taky krásně zacelili a netřepili se nám. Dejte si pozor, aby vám to tam nikam nezateklo, protože by vám to tam samozřejmě vadilo, a zapeču to na 30 vteřin, záleží samozřejmě na vrstvě, jakou tam dáte, pokud si nejste jistí, tak zapečte radši déle. A v posledním kroku už bude, dá se říct, hotovo a jenom je potřeba vyrovnat ten schod mezi vaším přírodním nehtem a těmi vlákny. Díky ty bázi se mi s tím pracovalo celkem hezky, protože je opravdu hustá, takže nikam nestejkala a bylo to, dá se říct, úplně v pohodě. Takže za mě můžu zatím doporučit, je to tady na první vyzkoušení, až s ní budu pracovat trošičku víc, tak vám hodím další recenzi třeba na Instagramu o nehtech, to se určitě můžete těšit, takže zatím nemůžu úplně posoudit, jak vydržela, protože to mám zase jenom pár dní a uvidím, jestli budu mít odchlipy nebo nebudu, jak mi bude držet nebo nebude.
opět zapeču na 60 vteřin a jelikož už jsem vás tady nechtěla zdržovat tím tvarováním toho nehtu, protože to bylo, dá se říct, jedno a to samé, jako jste doteďka viděli, tak už jsem to zkrátila, nehet jsem si dotvarovala, jak jsem potřebovala, nakonec jsem setřela výpotek a vzala jsem si pilníček, protože na brusku nemám nástavce, zrovna mi došly, takže pilníčkem upravím tvar tak, aby byl krásně hladký a aby ladil vlastně s mýma přírodníma nehtama. Nakonec ještě tvaruju nehet ve špičce neboli v té délce, abych ho neměla takový jako široký a rovnej, ale aby to byl spíš takový kofin nebo balerína, něco mezi úplně. Jsem ještě ten tvar nevychytala, pořád se s tím tak nějak hraju, ale líbí se mi ty nehty ve špičce trošičku zúžený. Do komentářů mi napište, jestli se vám tahle metoda prodlužování nehtů líbí. Já osobně musím za sebe říct, že se mi celkem líbí, nebylo to až tak strašný, jak jsem čekala, ale jsou tam i věci, které bych třeba příště udělala trošičku jinak a příště bych se třeba z nich více poučila. Tohle byl takový můj první pokus a tady můžete vidět výsledek. Tak zase příště. Ahoj!